Karolína Klusová, zdravotní sestřička, která ale v posledních letech sbírá úspěchy a i tituly na mezinárodní scéně v thajském boxu. Krátce po návratu z Thajska, kde se zúčastnila úspěšně mistrovství světa IFMA, tedy jedno z těch vůbec nejprestižnějších mistrovství světa. Když bys měla zhodnotit ten turnaj, jaký byl z tvého pohledu? Tak turnaj byl úplně obrovský, neskutečný, hrozně jsem si ho užila. Byl to vlastně doposud největší IFMA turnaj, kde se vlastně zúčastnilo nějakých 104 zemí, států. A turnaj byl celkově, úplně atmosféra byla neskutečná, byla našlapaná i tím, že to bylo vlastně v Thajsku. No, kolebka thajského boxu, jasně. Jo, že, kde vlastně samotný Thai box vlastně vznikl. Takže to bylo opravdu úžasné. Česká republika tam měla docela početnou reprezentaci, nicméně na medaili si dosáhla ty a Jakub Klauda. Takže ta úroveň byla tak vysoká? Úroveň byla opravdu vysoká. Na medaili jsem dostáhla já, Jakub Klauda, ještě Vicky Bulínová, která byla v 54 ve váze, o váhu níž. A ta úroveň, opravdu byli tam fajteři z celého světa, a kdy je to vlastně největší topka, úplně ta špička, takže byli tam ti nejlepší. Když by si měla zhodnotit konkrétně tu tvoji kategorii, tak už se třeba setkala s těma soupeřkama na nějakých jiných turnajích, nebo to pro tebe bylo celé nové? Některé soupeřky známe, vlastně byly tam i soupeřky, s kterými jsem se setkala, jak už třeba na Arafura Games nebo v Litvě, kde jsem vlastně vyhrála zlato. Ale některé tam byly i nové soupeřky, takže pro nás zase plno nových zkušeností a i nové holky, které třeba jsme vůbec jakoby neznali nebo takhle. Co z tvého pohledu chybělo k tomu zlatu v tom semifinále, abys došla do toho finále a tam eventuálně vyhrála? No, tak určitě je to ta zkušenost v ringu, protože vlastně zápasím 3 roky, necelé 3 roky, a ta zkušenost tam jde vidět, ty holky opravdu třeba zápasí nějakých 10 let a v tom ringu to jde znát, mají jiný přehled, jiné oko, je to opravdu znát, takže ta zkušenost z toho ringu. I přesto, že říkáš, že vlastně zápasíš nebo trénuješ necelé 3 roky, tak těch mezinárodních úspěchů už je docela dost. Myslíš si, že máš abnormální talent na to, nebo je to ta dřina, nebo je to třeba to, že si sedíte s trenérem Martinem, nebo všechno dohromady? No, talent to určitě není, protože jako takhle, já na talent nevěřím. Jako, je to tím, že prostě trénuji 2x, 3x denně, samozřejmě odvíjí se to podle toho, v jaké jsem fázi přípravy, jak daleko mám od zápasu, ale je to opravdu tím, že prostě trénujeme, ráno stávám, vlastně mám panáka doma, svého boxovacího, na kterého boxu, potom mám trénink a odpoledne mám taky ještě trénink thai boxu a sleduju zápasy, věnuju se to a je to prostě tím, že to mám, že to úplně miluju a mám to ráda hrozně. Už jsme zmínili to, že to bylo vlastně v Thajsku, v kolébce thajského boxu. Jak to tam vnímali samotní Thajci? Protože je to mistrovství světa, nicméně oni tam přece jenom jedou na takové té jiné vlně, tam mají ty svoje profesionální turnaje. Tak Thajci v tomhle byli úplně neskuteční, protože ti tam tomu dali úplně tu atmosféru. Přišlo tam, já nevím, 200 Thajců, kteří fandili, hráli u toho, měli svoje bubny, vlajky, bylo to úplně úžasné, jak prostě tomu dávali takové to gro a bylo to fakt skvělé. Ty jsi ale v Thajsku nebyla poprvé, je to velký rozdíl trénovat a zápasit v Thajsku i vzhledem třeba k té teplotě, k té vlhkosti, která tam je? Tak já už jsem měla vlastně tu možnost, že jsem v Thajsku měla jeden profi zápas, takže jsem si to mohla vyzkoušet a jakoby úplně velký rozdíl mezi tím trénováním a zápasením, tak samozřejmě v tom zápase dáte do toho úplně všechno, ale já to mám i v tréninku, že taky se vlastně do toho dávám všechno, takže... Jak jste prožívali to mistrovství světa jako česká výprava? Drželi jste spolu, fandili jste si navzájem, podporovali se nebo si třeba i radili proti soupeřům? Drželi jsme spolu, fandili jsme taky, měli jsme vlaječky, podporovali jsme se, i když jsme malý stát, bylo nás tam jakože málo ze státu, tak nás šlo slyšet, takže bylo to super. Když měl někdo jiný zápas, tak jsme tam měli všichni, koukali jsme se, fandili. Nakonec toho tedy byl bronz.
Ono je to obrovský úspěch na jednu stranu, na druhou stranu z těch mezinárodních turnajů si zvykla teďka vozit ještě ty cennější kovy, takže naučilo tě to něco, dalo tě to třeba zase, jak se říká, trošku nohy na zem? Tak já si myslím, že nohy mám pořád stále na zemi a určitě, protože je to svět a já chci dosáhnout toho, že se mi podaří ne porazit jednu holku nejlepší na světě, ale porážet ty nejlepší na světě. Takže nám to dalo to, že prostě budu na sobě víc makat a budeme porážet ty nejlepší na světě. Tak good luck, ať se daří. Díky.